s Volvem. Jo, vole. S 520 kombinama. Švédian Power, vole. No kurva, ale tohle jsem se s někým bavil, vole, říkám, že máš 520, vole. To je pičovina, to neexistuje, vole. Říkám, vole, ty to tam je napsaný, ne, vole. To není fake, ne, to je 520, ne. No nevím, vole, mě tuhle někdo tvrdil, vole, že to není možný. Že to je FM, vole, a že to je, vole, 540 nebo 560, vole. Že 520 není, vole. Řeči v kleci, vole, když to povídám, vole. Tande House of Hu a Kandahar Extreme, vole. To bylo FM, vole, tak to má tady tunel a no, ne. Píča, tady. Tak ono tady toho nenachodíš, vole. Vlastně nějaký chytlej. Já už nevím s kým, ale tak to takhle v hospodě, že jo, vždycky na někoho narazíš, vole. A tak já po té... Bobr ne, ten určitě ne, ten vždycky většinou mlčí, když se bavíme, vole. Ten jako, ne, on jako málo toho namluví, on toho zase jako nenaplácá. On maximálně jako o čem ví, tak mluví, to jako jo, ale... Jinak jako to je Borec v pohodě, vole, jako... Ty vole, takový sady tady, vole. To je sada, no. To je sada, vole. Saddam Hussein, vole. To sada, plnej sad. Jsem teďka objevil hustý song, vole. Saddam Hussein is rock'n'roll, vole. Ani to nechci slyšet. To je úplně špicový, vole. Už se na ně těším, na tu kapelku, jsou nějaký Ostraváci, vole. Taky udělali dobrou písničku, vole, proti Pražákům, nebo proti Pražákům, vole. Typci, vole, jsou obří prostě a jdou do Prahy, víš co, z Ostravy, vole. Tak tam chčil po panelákách, vole, a tak, vole. Jeden tam rozebere Vorloj, vole, druhý nasede Spartě na stadion, vole, utře si prda spartanskou vlajkou a tak, víš, jak, vole. Docela slušná provokace, vole. Ne, to já můžu takovýhle atrakce, vole, to mě ohromně líbí, vole. Tady Rakušáci zdejší, vole. Karásek, ochu, to je nějaký Čech tady, porakouštěnej. No, to nebude z Měřina, to je nějaký Bauhof, to jsou stavebniny, ne, vole. Fučí jak prase, ty vole, tadyhle ty sekvoje, vole, 100 lety, jak se tady kymácijou, vole. To je 100letý sekvo, chudivej most jak prase, úplně. Rozjej to trochu, vole. Právě na hovno, že je ze Šíka. Ty vole, to jo. Au. No tak on by se možná dal tady obět, ne? No spíš asi ne. No. Ty vole, to je dost jako dobrý most, vole. 3,8 hochu. Tady mrt, ale takové zánovně, ještě ho, no taky. Ale jde vidět, že tady jezdil s kledema, vole, je od kurí, vole. Tam 30, vole, vidí 50, Rakušáci, ty vole. To jo, tak oni to mají naučený. To jsou ty, co... Ty voštici vyskakovali taky v plné rychlosti, protože už to znali, že jo. To je tady jako golf, piče, golf, vole. Ne, to není golf, ty vole, tak já jsem viděl, kurva. No tak... To bylo říct, ale vůbec to ne. Má ne, vole, tak... To taky slepé jak patrona, vole. Tady oslněný z delšího salonu, vole. Mají to pěkný, tak. No mají, no. No a když jedeš, vole, tady po Jižní Moravě. Země zaslíbená, ochu, a Fertig Gasthaus, vole, a zdejší jezevec, ochu, jede, pičo, s Toyotou, vole, z práce, vole. Ty vole, zlom to. Ty vole, strom na pravoboku. Strom na pravoboku. Nach a friš, vole, to je. A co by nemohli, vole. Autobusák z Recu, vole. Pro za litr, jo, jasný, Tunker, vole. Tebe by za to oflastrovali jak sviňa, že jo, ten si tady jezdí v klidku, vole. Ještě si tam mění nápisy. Jo, ještě si tam mění v klidu nápisy. A pojď bude se usmívat. Jo, ochutná, když jsem byl tenkrát v tým, v Jihlavě v Jamaru, ne? Pro nějaký diody, vole. Tak jsem tam viděl takovou cedulku. Tam bylo, vole, thank you, jakože díky, ne? Tak jsem tam stojí chvilku prcal, vole, a pak je tam zavejlo svítilo fuck you, vole. Teďka mě zajímalo, kdo z koho, chu.
To bude, jak když si ty dva oslí potkají na ty lavce, vole. A necouvne ani jeden. Jaký tady mají Amrt a vláček je ulomený, vole. Ale už že ne, vole. No. Bejť to naša česká vláček, vole, tak už je ohnutý aspoň, vole. Když to držíme pevně v rukách, tak se to nestalo. Nevím, až se to na mě rozsvítilo, ale. No a co? To je oranžová, červená, říkám, ty vole, to pojede až někde za půl minuty, jak tady čekáme, říkám, tak asi už letím samráka, jenom. Jsi pendolino, ne? Proč to, vole, aby je chvilky, no, asi pendolino, jo, že dobu čekáš, je? 5 minut. Asi pendolino. Ty dívej, jak on svítí taková děvka, vole. Dobrá, výkony, já to. Support lesbians. Zase nějaký kabáti, vole, hrají sami. Sračky, vole. Ty dívej, zdejší soukromý zemědělec, zochnu. Klein Hoflein, to si moc nepomohl, ne? Je to zkrátka tady to. Jo, je to o 4krát. No. Mě to jako, no, ono jedeš pomalej zase, že jo? Mě to teda nepřišlo. Pičo! Co, brzdí to, tam by ses nevyšel do toho projezdu. Ale veš. Co by to předal? Farář taky nechtěl, ale musel, že jo? No dívej, tam má jako vyslužku ze svatby, vole, na schodech. Kamoš ti jede? Nazdar, Klády. RM Forest. Taky známý takový. No jo, pěkně hrajou. Radost pohledět, jo. Martiny. Jo, pít suché Martina. Pít? Jo. Sedět? No. To jsou songy, vole. Já vůbec neznám takovýhle atrakce, vole. Cože, tuny větráků, vole. Má z toho, že pije větráky, vole. A proto jich pošle, větráky. No, co by ne, no. Si to dej si to. To víš, jo. Určitě rap to mě. Oh yeah, disco stew, vole. Disco stew. Co to jo, ty vole. Kdo se tam jde vidět? Oni to tam náklad má, ne? Jako minule to tam svítilo jak prase, vole. To mají polovičku toho areálu zasnutou, to už má polovička lidí svátek. Dívej, tam jako typek na čtverka, to je špionáž mezinárodní. Jo? Nevím, už nastupoval. Už to rozmyslel. Ne. Nebo mohl Mařka kouřit z okna, vole. Ne, on chčije, aha. No co by ne, no. Když musíš, tak musíš. Je horší než podebraná pata. Fouká jak prase, vole. Jo, tak to už by kocápka byla, vole. To už by kocápka byla. Ty bys tam měl mít nějakou kotvu, když někde takhle pauzuješ, vole, a přijde tajfun, vole, aby ses mohl zakotvit, vole. Ty vole, dívej, to je dřeva, ty vole. Ty vole, co mi vykládá podez, byl tenkrát v Rumunsku. Naložil nějaký 16-20. No. A normálně prej byl v kabině. Kamion mu taky pojištěl. Jo. Máš takový výchrob, protože tam dal výchrob nějak. To je dost dobrý teda. Než možná, že kamion si sami viděl. Ty vole, tady toho dřeva je, ty vole. No, oni, že bude to asi bylo zavírabit. Že už to mají plný, víš. Aha. Třeba na týden zavřou. Jo, jasně, až to zpracujou, tak zase... Ty vole, jak jim to tak drží, že se to nerozjede, že jo? No tak chceš, jo. Ale ne, když si vemeš, tak to nemají tady ničím zapřený, ty vole, ty vole.
Hoši zlatí, vole. Nebo ne. Ale jsou to cizinci, jsou to Rakušáci, mají to podchycený, no, že jo. Zase ten jeřábník, říkal. Ty vole, fakt, že jo? Je včera, no. On tady vždycky jeden jeřábník čeká, jenom přijede a to složí. Ne, už to nadláp, vole.